OK, a nazdar, nazdar. Jsme tu u party 2 tyhle kapitoly. Myslím, že to bude poslední parta tyhle kapitoly, nebo toto vlastně už tohto ripnu a mám otvorený prostor. Já se tam potřebuji nějak dostat magicky. A tyhle tam čumej, kurňa. Musím získat nějaký superplán. Nevadí, že za ním stojím. Tam by za nimi mali z nějaký týpek a tam ty vpredu máš to, že si to určitě všimnou. Možná ne. Já to risknu. Slepí jste, slepí jste, prosím, slepí jste. Jo, oni jsou slepí. Oh yeah. Jsou slepci, ty vole, to už jak kdybych měl totální čočky na ksichtu nalepený, ale daleko hlády, ale úplně na druhou stranu otočený, tak si to všimnu, že tam někdo stojí, ty vole. By mali ísť preč do ryti. Tam po nich má ísť nejaký veliteľ. Kurňa. Skúsime to takhle. Kurňa. Rovno tam ide hliadka. Počkej, tu to nějaký typek jede. Oh, dobře, tohle mě zachrání. Choďte preč, choďte preč. Ty vole, botu mu zavá... on si nezavězal šňůrky, tak ho buzeruje asi. No, choďte už preč do... Boha vážu, choďte preč, to je rozkaz. Hej, vy jste hezky. No, choďte už preč. Jděte preč. Jo, dobře, tak se, jo, ano, jo, díkes. Díkes, máš to u mě, velitelku. Jo, dobře, v poho. Jsi slepej, nevidíš mě, jsi slepej, jsem pod světlem, nevidíš mě. Jsi stále slepej, ještě jsi slepej, nevidíš, nevidíš, please, nevidí, nevidí mě. Rip, please, no, jo, dobře, jsem tam. Dobře, ještě tohle, zajet tam a ok, už to bude v poho. Seru vám sem jet, mám svůj vlastní plán. No čo, jdeš preč? Jdeš hulit, dobré, počkám. Keď jdeš hulit, já počkám. Či to mám obejít? Počkej, nedá se to obejít ještě? Myslím, že jo. Jo. Co se to dá obejít? Kurňa, kde jsou dveře? Tam na začátku. Že jsem si jich nevšiml. Kurňa. Error Matrixu. Ale co robíš? Co robíš, člověče? Chceš mě zabít? Kam jde? Kurňa, prejdi. To hajzlo nemám rád. Nepredpokladateľné situácie. Dobře. Seru na tebe. Nejdu tě kilovat.
potom je čas na mňa. Ok, dé. Pán vy ma zabávate, Doriti. Som mohol byť ideálno na druhej strane. Tam ty už do pryč. Kurňa. Jo, choďte preč, tak. Tak som to nevyjavil. Že tyhle sa budú tam dostatočne dlho zabávať. Ještě nezastavuju, dobré. Tam je to letadlo. Už tam jsem. Je. Yeah. Tohle bude rychlý. Já se tvárím, že jsem neviditelný, pořád jsem neviditelný, jsem invisible. Pořád jsem neviditelný. Ještě stále jsem neviditelný. Dobré, F5. Ono takhle mě už můžu zbadať. Černo uniformovaného typka, jak se plíží po letisku, to bych si už nevšiml, jen debil, ale oni jsou dementi, takže se nečudujem. Jsem pořád invisible. Sakra, nejsem invisible. Kurňa, toho jsem si nevšiml. Nevidíš mě, kurva. Říkám, nevidíš mě. Vá, choď do mě. Vypadni. Nevidíš mě. Neblikej oko. Říkám, že teče. Hajzl. Už jsem myslel, že to jde tak hladce, že už mi to půjde. Ještě, že jsem to saveil sekundu předtím. Takže si se rýpnout na zem a tak. Musím počkat, když ten buzerant prejde. Ten se mi tam bude všímat, hajzl. Buzikovač. Tyto buzici tam čumia. A zase jdu další. Aha, už tam je? Proč jde sem? Nemá sem nic, kurva. Kde jde? Škrt cez rozpočet mi tento robí, hajzel. Vypadni odo mňa. Hoj preč. Za co tě platím? Vypadni. Padej. Boha, kam jde? To není součást plánu. Tu si neměl být. Když jsem to hrál minule, tu nebyl, hajzl. Teď co? Obchází celou runway, či co, kurňa? Aha, počkej, stojí? A ne, furt jede, kurňa. To hajzlu. Oje. Pryč. Urob to pre mňa. Poj preč. Urob to pre mňa. Hajzel. Táhni. Táhni do prdele. Ale tu už hádam nepôjde. Hádam. Boha, choj preč. Rip. To nešlo, tak na něho naběhnu s paralyzérem. Určitě to bude fungovat. Kurňa, nebude. Pryč. Takový hajzl. Pojď preč. Tam už nemusíš chodit. Tam si to už obzrel. Nechoď tam. Hajzl. No,
Mám se kam schovat. Dobré, zašel jsem se. Jsem tu neviditelný, tvářím se jako kvítek. Jsem tu jen plot, jsem tu plot, jsem plot, jsem plot. Jo, jsem plot, plot. Pletivo, jsem pletivo. Červený pletivo. Jo, počkej. Oh, jo, myslel jsi, že jsem pletivo, ově. Dobré, a ty hajzle, ty zdechneš za to, co jsi mi udělal. Zdechneš, hajzle, zdechneš. Jo. Aj rybio. Tu po tobě, hajzle. Neschováš se mi. Neschováš se. Čuk. Zdechni, zdechni, zdechni. Mě nikdo problémy dělat nebude. Hajzl jeden. Takový hajzl vám může dělat škrt přes rozpočet. Že 5 minut se sedete kvůli takovému jednému buzíkovi. Přes celou mapu. Ale už jsme se poučili, že se máme nejskôr pozrieť, že či tam nějaký týpek jede, až pak tam jedno, ale bohužel to byl cez horizont, že to tam nebylo vidno. Hajzl jeden, co to vytvářel. Věděl přesně, že tady se dá vosrat takový systém, že se tam nemusím jebat cez ty hangáry. Potom už. Jsem červený týpek, invisible. Jsem invisible, jsem invisible. Oh, jsem červený. Bang, hečka. Tučka, tuk. Oh, vrtulka, jej. Taková hezká vrtulka to byla. No víš, proč jsem ryb? Nevím. To neba. Pokračovat. Letadlo.